Ahoj, ahoj, dámy a pánové, tak vás všechny vítám u pokračování Trial Baby King. Podíváme se, kterou misi konečně tu máme, kterou bychom teďka měli začít hrát. A vidím tady mise pátou, dáme play. A tak co bychom si tak mohli koupit? Máme tady přes 71 peněz, neboli částku, takže podíváme se, která zbraň by byla pro nás lepší. A vidíme tady novou mačetu, novou zbraň. My tady máme Force AG, to je vlastně tady tahle, to já si určitě kupovat nebudu. Škoda, že ho nemůžeme nějak prodat. A můžeme si samozřejmě koupit boty, jak sami vidíte, máme, nebo už jsem to vlastně říkal, máme přes 71 peněz nebo částku a boty stojí o 50. A buď můžeme vlastně šetřit a koupit si časem a lepší zbraň, protože vypadá, že tady budou lepší a lepší příšery. A tak já bych si asi určitě koupil tady za těch 75 tuhle tu pořádnou mačetu nebo Gian Dagger nebo nevím co to je. A tady máme asi nějaký bomby, nebo já nevím, prsten, vypadá to, že to je prsten, to bude místo bumeranku určitě. Máme tady jenom dvě složky, a které můžeme vlastně doplnit, máme tady teda ten bumerang a Force AG, neboli dá se říct meč, mačetu. A já bych si asi zkusil koupit ty boty, určitě vás to taky zajímá, co by to tak mohlo být, a co by nám vlastně ty boty vůbec dávaly, jestli umí pořádně skákat nebo bude rychlejší a tak dále, nevadí. Já si to samozřejmě koupím, udělám to pro vás, abyste se mohli podívat a aby jsme mohli konečně vyzkoušet nějaké ty boty. A něco jsem udělal, nevím vůbec co. Ale tohle to už máme odhalený, takže už to koupit, kupovat nemusíme a stačí, že dáme usink, nevím na co to je, jo, dobrý. Takže já si myslím, že ty boty máme, akorát nevím, když dáme reset, já nevím, a třeba tohle tu zbraň bych dal reset, mrknem se, reset alt items, jasný. Jo, máme tady prázdnou teďka pozici, tak jsme dali reset. Tak jsme získali přes 121 část vlastně peněz, protože my jsme prodali boty, prodali jsme bumerang, takže my jsme vlastně se nám vrátila zpátky ta částka, za kterou jsme to koupili. Takže ještě že tak, teď si můžeme konečně koupit tu zbraň, ale tady tahle zbraň je vlastně zamčená, kterou já jsem si chtěl koupit, takže stejně nemůžeme, má to vlastně sílu damage přes 10,0. Já si myslím, že no, samozřejmě, že tady ta bude lepší a ta dole určitě. Časem postupu budou prostě se budou odemíkat zbraně, nějaké součástky, které budou lepší a lepší. To takhle vlastně ve hrách jenom bývá. Tak já bych si asi vzal zpátky ten boomerang. Ten byl boomerang byl hodně dobrý. A pak bych si možná mohl koupit za těch 75 korun nebo za částku tohle tu mačetu, lepší jak tady tu. A nebo víte co, mohli bychom si ji koupit teď. Já dám OK. Tak, my ho máme. Nevím, jestli můžeme, nemůžeme. Já jsem myslel, že ho nějak prodáme, ale neprodáme. Máme 46, ale stojí 50, škoda. A to stojí taky 50. Tak budeme muset prostě udělat tuhle tu misi, aby jsme se vydělali na boty nebo bumerang. Já samozřejmě chci bumerang, protože sami jste viděli vlastně v partu nebo v misi 2, že ježišmene, já jsem zapomněl. Wow, tak ta zbraň i dokonce svítí, dívejte se na to, dámy a pánové. Něco se nám tady objevilo, kontinuuje. Já jsem vám zapomněl říct, že ten bumerang je dobrý, že kdybychom třeba tady stáli a byla by tam malinká dírka vepředu, místo toho čtverce, co nám tady vlastně, nebo takhle, teď nemůžeme jít dopředu, protože se nám to tady zakrylo, a kdyby tam byla díra, ta vrchní kostka, kdyby utekla a byla tam díra, tak ten bumerang můžeme použít a my to přehodíme právě, jinak tou mačetou by to nešlo. Jo, tak proto ten bumerang je na něco dobrý. Ještě že já jsem si koupil ten nový meč. Dívejte se na to, dámy a pánové. A já musím být nahoru. Ta ještěrka zajebaná je docela dost silná, koukejte se na to, já za chvilku budu mrtvej. Vypadá to, že oni mají lepší, no jasný, má lepší zbraň než já. Takže jsme mrtví, takže jsme se mohli jenom pousmát, zasmát se a byli jsme hnedka automaticky mrtví. Takže už aspoň víme, co se tady bude dít. A samozřejmě, že aspoň jste viděli, co já mám dělat, nebo co my budeme vlastně celkově dělat. Tak hodíme tu sekeru, budeme to na něho házet, až ten šašek se prostě rozběhne. Tady je tady schovaný, dělej, běž. Jo, tady je tu schovaný, já ho tady přeskočím, to šaška.
A já jsem myslel, že nějak skamenil, ale neskamenil. Má docela dost hodně životů, ještě se budeme muset trošku snažit. Jo, tak pojď, ještě kousíček. Už má jenom polovinu života, takže budeme muset co nejrychleji sutíkat, pojďme ještě. Tak, jo, jsem to hodil dobře, ale to štěstí jsme vůbec neměli, nebo spíš nemáme to štěstí vůbec. Tak já budu muset tady na druhou stranu, protože on běží celou dobu za mnou, já jsem ho nepřeskočil, já jsem skočil přímo na něho, ale nevadí to, budeme to muset prostě hrát, nebo spíš já to chci hrát, nemusíme, dokud to prostě neuděláme. A tak už jsme na to došli, už víme, jak toho šaška zabít, takže jdeme na to. Já už jsem mu třikrát oblížil, takže počkáme, až toho blbca přeskočíme. Půjdeme úplně na druhou stranu, já tady počkám, jestli se k nám dostane ten mamlás. Jo, tak, já to přeskočím a budeme muset prostě čekat. Tak, už jsme mu vzali docela hodně života, takže doufám, že to tam nějak přelítne. Já, vypadá to, že jo. Haha, tak teď jsi v prčicích, to kamaráde. Já si myslím, že za chvilku je KO. Tak super, my jsme ho zvládli, zlikvidovali jsme ho a vypadalo to, že už to máme za sebou, takže jsme pozbírali 10 diamantů z 10, to jsme měli hnedka na začátku. Tahle hra, nebo spíš tahle mise byla docela dost lehoučka, s háčkama, nebylo to moc lehoučky, protože jste sami viděli, že jsem dvakrát, třikrát umřel, takže jsem rád, že jsme to nějak udělali. Já tam skočím, podíváme se, kolik jsme dostali tak peněz, mohli bychom se podívat, pokud to teda nějak půjde. Něco jsme tady zvládli, něco se nám tady otevřelo, nevím vůbec co, dál to nejde, jo, dobrý, takže jo, něco tady vypadá, že tady můžeme něco doplnit, já nevím, když dáme zpět, takže máme tady damage, sílu a health, asi život, samozřejmě, atak, taky nějaká síla, neboli rychlost, nevím teďka, jestli speed je asi rychlost, 100% jo, critical, takže to bude všechno vlastně síla. Vampire část, nevím něco, jo, to je vlastně ten život, jak jsem říkal, takže si můžeme něco z toho vybrat. Jo, charakter, attributes, jo, takže ano, měl jsem pravdu, máme tady teď inventář, vlastně si můžeme teďka vylepšit svého hrdiny, neboli svého hráče, nebo teď si nespomenu, jak se teďka jmenuje normálně, ale nevadí. Určitě víte, jak já to myslím. Takže dáme armor radu, já si dám tady určitě damage, aby jsme měli lepší sílu. Dáme save game nebo save a něco se nám tady zase ukázalo, takže budeme muset něco pozbírat, možná to jsou nějaký bonusy nebo něco takového. Teď se nám tady objevil čaroděj, že doufám, a i zrovna člověk tam je nějaký. Teď ho tam vidím za tím čarodějem, doufám, že to nebude nějak moc těžké a uvidíme sami. Já jsem se sem kam nedostal, vy jste sami viděli, že se tam měl zámek, takže to bylo uzamčený, i když vlastně můžete si aj říct, že jsem to mohl udělat, že jsem potom tu hru mohl odstranit a této hru zase vlastně dá se říct od začátku, ale pravda to není, vůbec jsem to nehrál. Dohrál jsem to jenom vlastně partu nebo v misi 3, pak už jsem to vypl a hráli jsme prostě spolu už novější hry nebo starší hry. Tak, teď nám tady něco vyhodil, nevím vůbec co to je, takže vypadá to, že to je portál do jiné dimenze, ajajajaj, něco se nám tady stalo, něco se nám tady děje, takže já jsem rád, že jsem tu ukázku nechal, nebo vám tu ukázku teďka nechám, takže se na to nějak podívejte, bude to takový menší bonus, protože vy víte, že já ty ukázky prostě vypínám, zatím teda nikdo, nebo jsou aj rád, nikdo vlastně nenapsal, že by chtěl vidět nějaký ukázky, pokud by samozřejmě napsal, vůbec by to žádný problém nebyl, nevadilo by mě to, prostě bych to pro vás udělal, takže ukázky taky nejsou někdy špatný. Říkal jsem vám samozřejmě, že někdy je dobrý si ukázku nechat, protože aspoň poznáte, když hrajete vlastně hru, tak poznáte od začátku ten děj až do konce. Když tu ukázku budete přepínat, tak nebudete prostě vědět ten děj, jak pokračoval. Jo, nejlepší je třeba, když hrajete GTAčko, nebo jestli jste hráli GTAčko, například 5, Grand Theft Auto, nebo nějak tak. Tak tam vlastně ten Franklin, Michael
a Trevor vlastně, oni potom na konci byli proti sobě, ale to jste si vlastně mohli vybrat, jestli ho zabijete, jestli těch tří lidí. Tak já se s váma loučím, pokud se vám líbilo tohle video, můžete mi dát odběr, palec a komentář, potěšit také, mějte se pěkně a příště u dalšího videa, ahoj.